Já jsem Dany a vítejte u dalšího dílu z And to Die 2. Na streamu jsem trošku, nebo na streamu jsem hrál na minulém a ještě trošku, takže už nemám tady to, ale tady to auto. Takže, jestli jste ty streamy neviděli, tak se jděte podívat, odkaz bude tady a teď. A vám také vyjede. No a jdem na to. Takže. Už mám první benzinku. Jsem se prostě na streamu nudil, tak jsem si chvilku zahrál. No ale. Dneska bych chtěl zkusit v co nejkratším čase dojet i to třetí auto. Prostě dokud to auto nedojedu, tak to video neskončí. Takže doufám, že se vám to video bude líbit. Pokud jo, dejte like, pokud ne, tak máte smůlu. No. A co to je armor, ten jasný. Ten se hodí. Tady ještě má zmrzlinku. No, jdem dál. Tak tohle bylo dobrý. Tohle bylo hodně dobrý. Jsem trošku zničený, to nevadí. To je v pohodě, to je spoševý. Takže. Šup. Ještě mám hodně benzínu, možná bych mohl už teď trošku popojet. Tím si vydělat víc na nový armor. Nebo na motor. Tak. Pepperen, ježišmarja, toto, ni, 2,5, jo, motor. Možná bych mohl šetřit na kola. Tohle to nebylo tak dobrý, to nevadí. Mám teď nový motor, takže dojedu trošku dál. Bom. Takže. Jo, kdybyste si mysleli, že to nějak málo komentuju, tak si tady zrovna přesouvám, nebo mažu, nebo prostě upravuju si trošku kartu v telefonu, SD, takže to furt kontroluju, jestli se něco nestalo. No a dneska bym, chtěl jsem zkážet ještě stream, ale to budou asi dvě videa možná. Wow. Wow, no, díky. Konečně se tam můžu vědět. Jo, teď to se hodí hodně. To vás, to je prostě větší váha, tím pádem překážkama přejdete líp. To jak jsem dopad? Ne. Vidíte, ten armor se hodí. Teď už na něj fakt budu šetřit. No. Ne. Bože. Ale nechápu jak. Brácha tu hru vyhrává tím, že to auto ani neřídí. Ono prostě nechá letět. Což nechápu jak dělá a už má třetí auto. Ale tak tam jde o to, že... To bylo slabý. Až jsem šetřil ten armor, tak bych možná koupil asi gunu. To se bude asi hodit. Protože... To je prostě dobrá. Šup. Bost už vlastně nemám, tak co dělám? Jsem to jel úplně stejně. O, ještě míň. A, ještě kousíček. Au. Sakra.
Šup. Jestli ta hra je moc potichu nebo moc řve, tak se omlouvám. Když tak se na to podívám a zkusím to nějak poupravit. No. Ne, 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 ne. Sakra. Ale, sakra, vedle. Ale máme brnění. No jo, proč je stopa, tak dobře. Ještě trošku boostu, tak. Teď bych šel možná tu zbraň. Joj. Joj. Okej. Jo, tady se můžu taky ukázat. Ty prostě jak sletíte a jedete dál. A ne, možná tady ta cesta, jo, to je horší cesta. Když možná rychlejší, nevím. Bom, jak dostal. Ježišmarja. Ale až budeme mít tu gunu, tak to bude lepší. Aspoň to bylo takový i. Aspoň dál dovedem. Teď to bylo hodně špatný. Další reklama super. Děkuju. Co, já jsem tady mazal ještě kartu. Takže, jakoby motor. Sice jsem říkal, že budu šetřit, ale to je jedno. Pšt. Nic jsem takového neříkal, ok? No to je ještě lepší. No do prčic. Brains. Bleh. Tak ta hra je strašná, strašná zábava. Nevím, proč mě to strašně baví. Jestli vás to taky baví, tak dejte like, to je jasný. A pokud ne, tak mi napište, co bych měl místo teď toho natáčet. Protože se vás to nebojí, tak to nemá nic cenu natáčet, že jo? Proč natáčet něco, co nikoho nebaví a nikoho nezajímá? To je potom k ničemu. Si benzín. Já vím, říkám, že furt budu šetřit, ale pšt. Bom, hajzle jeden. Ne, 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 ne. Oh, dobrý, dobrý. Co to bylo, proč ten zombie byl ve zdi? Wet? Hele, jestli to auto nedám do 30 minut, tak dám ještě jedno video. A to bych měl dát. Co? Možná ne, nevím, ale musím to zkusit. Jeď prosím. Ještě kousek. O. Stejně? Kousíček. To je bošetřené na tu genu. Zkusím tady taktiku ten boost nepoužívat furt. Bo jakoby úplně na začátku, ale tak jakože občas. Možná to bude dobrý. Šup. Bom, bom, bom. Pam. Pam, pam. Ne. Tak, dobrý. Ne. Sakra. Ne, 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 teď to nechat, teď to nechat, teď zase vjet.
Stoj. Tak, dobrý. Další reklama. Nezajem, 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 sorry. Fuck you, man. Mám koupit kola? Nebo ganu? Já bych koupil ty kola. O, tu jsou oni kola, tady to. Ho. Tak tam nebyl jste hodně dobrý. Ten se mi poved. Ten se mi hodně poved. Wow. Jo, jestli jste si, jak vždycky, když začnu jet, tak tam píše, kolik to je, kolik už to jedete dní. Já to na týdny nejezdím, pro mě to přece zbytečný. Mně úplně jedno, jak to rychle udělám, ale hlavně, že to udělám. Ale jako znám týpky, který to dají třeba do několika desítek dnů, jako nechápu. Já to nejmím dávat do 130 a měl jsem někde, byl jsem někde v polovině. Ty jo, tak to je to dobrý. Tohle je hodně dobrý. By to asi benzín už. Z trošku ještě boostu. No. To bylo hodně dobrý. Tam prostě prolezem pé. Ježiš, ta hlava dole. Nechtěl bych. Jako chtěl bych, aby tady ta hra byla třeba v koupu nebo něco. Protože by to bylo strašně super. Ještě se zkusím podívat po Zombs Royale. To je taky skvělá hra. Ale nevím, jestli mi to bude fungovat, protože já už to párkrát zkoušel, nefungovalo mi to. Tak bych byl rád, kdyby mi to začalo fungovat, protože mi to jako fakt baví. Sakra, tady to bylo slabý. Ježiš, další reklama. Bože, to už je tak nudný. Nebo natáčení zaplo Wi-Fi, no. Ještě kousek. Ještě kousíček. Wow. Dobře. Tak zbytečný boost, bože. Ne, bouchni, bouchni, tak. Krása, krása, krása. Ty vago. Dneska mi to vůbec nejde. To je špatný. Jako jsou dny, kdy mi to teda šlo líp, no dneska to zrovna není. Dneska mi to moc nejde teda. Ještě kousek, ještě kousek, ještě kousek, tak nic. Ani o metr dál. Tak jo, je to tady. Jste ready. Boom. Taká MD-139, to je. A ten stříl po jednom. Vidíte? Já, bom. Jako je fakt dobrá. Koukejte. Sakra, jsem na něj mi nevyšel náboje. No tak to je smůla. Jsem se koupit náboje, to je málo. Nejeď, dobrý. Dobrý, dobrý. Uf. Aspoň chci dneska tu benzinku.
Dneska mi to jde tak špatně. Ještě jsem se musel vzít jiný sluchátka, protože ty mají, kterýma jsem teď doteď nahrával, tak mi nějak začaly blbnout. Tak jsem si musel vzít jiný, ale to nevadí, protože ty jsou stejně lepší. Aha, stoj. Dobrý. A já si to vyfinu, mě vypnu už, tyjo. Nope. Žádný reklamy. Reklamy jsou k ničemu. Náboje, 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 tak. Ještě jeden náboj. Hoho, 30 nábojů. Tak to je nádherný. Dneska mám úplně strašně rád, když to ty zombiky střílí, jo. Je skvělá věc, tady ta zbraň. Sice na celkem krátkou dobu, ježišmarja. Sice na celkem dost krátkou dobu, ale... No jdeš, do půlky garáže, to není špatný, to jo. No odovamo, péčka. V polovině cesty, to není špatný. Jako bral bych víc upgradeů, třeba bych jich mohl mít třeba 100, ale tak to už asi jedna, nebo aspoň 50. Jako 30, to je hodně málo. A tak aspoň trošku to usnadní tu práci. Ne? Yes, jsem dal. Sice asi o 2 nebo 3 metry, ale to je hodně. Jako myslím, že bych mohl rychleji jezdit, protože to se stejně hodí. Motor bych se měl koupit. Mám spíš benzín. Tak tohle bude hodně dobrý. Skoro jsem nepoužil benzín, takže úplně skvělý. Jsem skoro v polovině. Tohle je hodně dobrý. Prosím, ať dojedu jakože fakt už hodně daleko. Bom, bom, bom. O, dobře jsem mu dal. Sakra. Nechtěl bych hoši. Jaj, ty dostávej. Hop, bom. Pojď. Yes. Tak teď jsem hodně daleko. Možná bych teď dal tu garáž. Pojď, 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 pojď. Yes. Tak se to dělá. No. Konečně jsem tam. Úplně trošku jsme se posunuli. Nepatrně, ale posunuli. Bože, proč? Wow. Motor, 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 motor. A jedem. Vůbec nevím, jak ta cesta vypadá, ale jedem na to. Je tady bus nepoužívat, OK. Yeah. Dobře. Tady to bude hodně dlouhá cesta. A také hodně pádů, takže zase... Nebo toho benzínu používat tolik, což je super. Mám skoro celý benzín zase, nebo polovinu benzínu, kterou jsem měl. Takže... To by nemuselo být zas tak špatný. Pár upgradeů a mohl bych tam být. Jsem jak krtek, který se prohrabám trubkama, tyjo. To je hrozný. A teď je velký pád. Jau. Ale jako jdu jsem hodně daleko. Skoro do poloviny. Kdybych koupil asi benzín. A boost to si na... Asi bych se šetřil ten motor poslední.
Jo, tady je pád. Tak teď to je fakt hezky, jako. To je úplně samo. Bom. A fakt by se hodilo víc těch nábojů. Aspoň 60. Tak pojď. Dneska tu benzinku dám. Jsem to dneska moc nešlo, ale to nevadí. Ne. To je smůla normálně, to je normálně smůla. Se mi to podboří pod kolama. A teď velký pád. A ten mě taky hodně odpálí, to opět odpinkne, to opět v pohodě. Tak tohle bylo hodně hezký. Ty jo. Tohle auto asi nebylo ani tak těžké, jak jsem si myslel. Mně se urvali, mně se urval armor, no tak to si snad děláš srandu. Co ještě zatím nestalo? No tak to je fail. No tak to ne. Můj armor, snad to dojedu. Aspoň někam daleko. No. Hezky. Tak tohle bylo štěstí naopak. A díky tomu motoru bych se měl hodně posunout. Protože ten je hodně dobrý. Já to říkám. Tentokrát se celkem dost posunu. To třetí auto se mi zdá lehčí než druhý. Má ani jo, teda. Tak tohle je jasný. Tak teď to bylo hodně dobře rozjetý. Jo, jeď už. Je. Krása. Hezky na všechny čtyři. Bam, bam. O, do vamo, to už. No, no, to je skoro v polovině. Ty auta jsou vždycky delší, nevím proč. Asi aby to bylo těžší. A tady by se jako fakt hodně vydělávám. Tady se vydělám 6 000, jo, takže. Tady ty upgrade už nebylo tak těžký na získání. Ale bude to zajímavý. Nebo mi to určitě všechny upgradey a potom najednou to nebudu moc dojet, protože prostě to budu muset nějak chytře udělat a bude to asi 2 týdny, to jo. Je. Wow. No, vidíte, 6 300, takže bych si koupil další benzín a turbo trošku. Pane, mám teď turbo skoro stejně jak benzínu. Oh. Pojď. Ten armor je nějaký divný. Jo, už upad. Super. Fakt potřebujeme teď upad motor. Ne, zase smůla.
To fakt není normální. Mě už to štve. Mám samou smůlu. No taková tohle už je vážně hrozný, jako. Jsem jako Kapitán Amerika, tady házím štíty. Ježišmarja, běžím. Teda jedu. Neběžím. Jo a za chvilku už budu moct natáčet pár krmýma očima. Protože už jsem našel kartu do kamery, kterou bych mohl použít. Takže se možná bude to zase těšit, až najdu, kde bych to mohl natáčet. Protože tady těch spotů moc není. Nebo jako je, ale ne tolik. Takže nevím, no, uvidíme, jak to bude. Ale už mám kartu, držák nějak pořeším, takže dobrý. Možná už bych mohl tenhle víkend, možná. Jestli se na to vůbec vzpomenu, ale. Protože vždycky si naplánuju, že o víkendu natočím 4 videa, tamhle ten livestream, tady z tohohle toho, a nakonec video úplný prd. Takže jako, zase to na armoru padne, wow. To bylo taky normální. To bylo ani štěstí, ani smůla. Tak tohle je hodně velká smůla. Já už to chci udělat. A teď už na čas kašlu. To už nemá cenu to nějak ukončovat. To už dojedu tady to auto. Kdyby to mělo trvat hodinu tohle video. A ono už trvá trvat zhruba půl hodiny. Hele, remen mi later, potom to ohodnotím. Teď chci koupit benzín. Už mám skoro plnou nádrž. Je, tak to bylo hodně špatný. Spadly mi dveře, wow. A to je tak špatný. Šupom. A fakt, jestli vás tohle série nebaví, tak mi napište, co bych měl natáčet. Když natočím nějakou hororovku, kdybyste náhodou chtěli. Což určitě budete chtít, takže dobrý. Proč se ptám, že jo? Jednou, možná dvě bych v plánu měl. A nebojte, není to Five Nights at Freddy. FNAFka moc ne to, ty mě moc neberou. Tu jsem jednou málem vyhrál, tak co? Jsem měl 4 noci, už jsem to skoro vyhrál. A Bonnie mě sejmu, hajzlo jeden. Jsem to skoro měl. Chyba mi nějaká ta hodinka, možná dvě. Ten čuli mě zabil. Nebo co oni dělají. Tak teď jsem se celkem dost posunul. Celkem dost. Nějakých, nevím. Ne, benzín. Už mám skoro plný benzín. What? Ne. To bylo hodně špatný. To je škoda. Že těch zombíků je tak hodně.
A ještě mi, ještě mám tam hlasování, jestli chcete v tom i hudbu, protože ona tady hudba je, ale já jsem si ji vypnul, protože mi celkem vadila. A to vám všechno udělám, to je v pohodě. Tím se vůbec nezabývejte. Takže potom dejte jíčko, tam budete mít dvě hlasování, jestli chcete tady tu hru nebo jinou. Potom, jestli chcete s hudbou. Jestli chcete s hudbou a potom. Jestli chcete ještě ten, nebo já nevím, asi jenom dvě hlasování tam budou. Takže to mi bude asi stačit. Poslední benzín, ten. Mám skoro plnej. No tak to si snad děláš srandu. To je tak špatný start, že jako fakt to je hodně špatný. To asi nejhorší start, který jsem v té hře udělal. Dneska mi to fakt vůbec nejde. To by asi název videa, že mi to dneska vůbec nešlo, to je fakt špatný. Ni. Co to je? Bože. No, fakt super. Wow, dobře. Ježiš, taková smůla dneska. To není normální už. No, a tak na mě nevadí ten armor. Ježiši. No tak to ne. To mám ještě půlku cesty, jo, to určitě. No tak to ne. Ne, blbej barel. Ty jo, jaká rodinka. Ty jo, ale jako dobře jsem měl na to, že jsem měl, tak musíme jít rychlejc. Na větší boost. Tentokrát to zkusím bez boostu tady na začátku. Vidíme, jestli se někam pohne, nebo to bude ještě horší. A bylo tak jako, že používat jakože na to má nějaký ty, no tak jako abych to projela tak, nebude ho používat furt, abych se ho hned nevyplácal. Ne. Takovýho benzínu. Já tam prostě nedojedu. Já tam prostě nedojedu. Ani kdybych se rozkryl tou pilou, co mám vepředu. Měl jsem teda. Aj, je to zase bude. Ne, skoro jsem to přejel bez bouchnutí. To by se mi stalo poprvé, co jsem to hrál.
zase posunul hodně. Jo, počkat. Tady by kousek mělo být to auto. Za tímhle tím. Jo, mám nový auto. Má to krásných 35 minut a máme zmrzlinku. Takže se těšte na příští díl. Ten by měl být zítra, teoreticky. A ježiš, to je drahý. A potom bude pohoda. Ale teď máme zmrzlinku, která má hodně hustou ganu, hodně hustý boost, hodně hustý armor a hodně hustý kola, které nejsou vidět, bohužel. No, takže to vám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, těšte se na zítřejší video a stream. A čau. Čus, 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 čus.